prezident Husák mě jmenoval ministrem vlády Československé socialistické republiky. A tady tento člověk, to je Václav Klaus. Znamená, že to byl právě ten balkon, který změnil vlastně celý ten život. Vlastně tam byl ten raketový start z té kovárny někam jinam do prostředí, který jsem vlastně nikdy neznal. Takže tady to schodiště, to je důvěrně známé schodiště, schodiště poznávám, že někrát tady bylo tolik lidí, že se sem vlastně nebylo pomalu projít. To schodiště má pro mě obrovský význam, totiž jak si bylo příčinou toho, že se i změnil můj život. Já jsem se dostal někam sem do těchto míst a najednou tady někdo na mě volá, Petře, a říká, já jsem přece teta Pavla Pecháčka, já jsem teta Pavla Pecháčka. A říká, Ježišmarie, já bych vás vůbec nepoznal. A on říká, Pavel je tady. A já jsem zrovna stál s Václavem Malým a Ladislavem Lisem a jak jsem Petra viděl, říkám, tak tohle je ten váš dělník. Petr mezi tím přivedl 7000 dělníků z Vysočan. Tady se dával takový ten centrální štáb, tady potom seděli jak si ty další a tady mezi tím prostě tady propíhla ta komunikace. Tady třeba na tom pódiu někdy tam seděl sám Havel, někdy tam seděli 3-4, někdy tam sedělo víc lidí. A vlastně už jsem se podílel i na těch všech jednáních takových významných tehdy s tou tehdejší moci, ať to byl premiér Adamec a předseda strany tehdy Urbánek. Dávají své funkce k dispozici. Tyhle ty dílně, já jsem v Čekáře pracoval dlouho, prakticky 40 let a spoustu lidí mě tu znal, já jsem spoustu lidí znal. To znamená, věděl jsem, na koho se obrátit, kdo je na takový stejný myšlenkový vlně, kdo bude reagovat a jak bude reagovat. Ozvali se lidi z Lokomotivky, který taky přišli s tím, že by jsme měli něco se. Začali jsme se kontaktovat navzájem a tady ty kovárně pod uzavřením jsme se vlastně poprvé sešli. Tenkrát to bylo asi kolem 30 lidí a tady jsme vlastně začali poprvé stavět ten plán, jakým způsobem, který dáme najevo, že takto ne, že to bude úplně jinak. Především to heslo, kdo, když ne my, kdy, když ne teď, jak, když ne s OF.